Takže ahoj, když se viděli, máme ochutnávku. Dneska jdeme ochutnávat náboj jménem Oxixo. Nebo já nevím, jak se jmenuje. Mám tady při příchutě, to je, tady máme kolu, jo. Pak to bude, já vám pomeranč, a pak máme tu ty fruty. Tak čím začneme? Jsme když hráme na tu kolu. To je kolu. Ale zatím třetím ty fruty, jo. Hej, otevře se. Jestli se to neotevře, tak je. To šumění. Hej, to je Red Bull, man. Tak nám ještě doslova, to je Red Bull, tak nám doslova jak Red Bull prostě. To prostě Red Bull. Nebo cokoliv jako energie, jak si prostě představte. Energetiky jsou asi hrozně jak žepadná. A to třeba jakože úplně stejně jak Red Bull, tak prostě chutnám to tu chuť. Možná Red Bull je trošku sladší, no tak asi až budu velká, tak se vykašla na Red Bull a budu asi pít tohle. Ale okej, to je ještě normální, není to energiťák, jo. Takže tebe máme. Tebe si dneska dopiju. Kulu se necháme jako poslední. Ok. Co to bude toto? Šmí. Hej, proč to Oxix chutná jak normální? Počkej, cože? Méně sladká Fanta. To je úplně jak Fanta, jenom asi jako odrobek méně sladší. A jinak tam není žádný rozdíl. Žádný rozdíl tam není. Trochu méně sladší to je, no. A teď tady máme teda kolu, boss. Tak jdem. Já to neotevřela, kousek se otevřela teďka stopění. Tak jo. Zatím bychom mohli ukázat, jak dopadlo co jsme dělali. No, kdo viděl to video. Kdo ne, tak se na něho rozhodně podívejte. Kdo ho viděl, tak jsme tam dělali sliz. No, dopadlo takhle. Mega pěkný, mně se fakt líbí. Jenže někdy trošku lepí méně, ale stále docela lepí, no. Takže do koše s tomu ne, toho nevyhodím. Ale už to má lepší konstrukce než jako předtím. Už to bude dobré takové. Tady pomalinku. Je dobré. Toto je taková ta levná kola, prostě. Počkat. Kdo zná Royal Crew, nebo jestli jsou správně, taky kola, vypadá to jako nějaký rum třeba, ale to kofla mají pro děti Royal Crew, tak to koná přesně takhle. Akorát zase méně sladčí, to jsou prostě přímo kopie, jo, úplně a jenom méně sladčí, co? Tak ona jak ta Royal Crew Zero Sugar. Co to? No prostě to sexuální, co skpírují, nebo jakože to méně sladčí. Jako já nevím, já to nevím, jsem prostě jako se udělal, zkuste zajít do Kauflandu, do Teska, koupit si ho tam. Je to mezi energetickými nápoje, vedle Crazy Wolf, tak dále prostě. No tak teda, na to takhle. Tak, kohoda mi nejlepší a nejhorší. A nejlepší je jsou ty fruty, to fakt je fakt Red Bull. Proto jsem těch tu frutu vzala více. No, tak asi na druhé místo dám to, no. Tak kolem asi fakt nemí. Možná sorry, kolo. Já vím, všichni milujete kolu. Tak, teďka tady mám asi jazo na Oxixo. Já vím, všichni milujete kolu, ale bohužel dneska vyhrám máš ty. Tak, doufám, že se vám videjko líbilo, přeju vám ještě dále nádherné, tedy prázdniny vánoční a stůlečky, mějte se pěkně a čauko!